Televize Barrandov uvádí Vipo létající pejsek. Henry moc rád létá s ní, Betty jak by jsme. Spolu všichni s radostí poznávají svět. La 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 la. Vídeň, záchrana císařské koruny. Ahoj děti. Vipo a jeho kamarádi jsou na cestě do Vídně. Ale podívejte se na to počasí. Brr, taková zima. Miau, to je ale psí počasí. To ano, nevidím ani ťuk. Už ta bouřka skončila? Mňau, nesnáším hromy a blesky. Henry, v tom dešti se mi hrozně špatně letí. Nemůžeme si někde odpočinout? Víš co? Vím o jednom místě. Je to kousek a vůbec tam neprší. Jak je to možné? Já mám nápad. Za mnou! Henry, kam to letěl? Já nechci dovnitř do těch mraků. Jsou plné deště a hromů a blesku. Betty, Henry by nás určitě nevzal nikam, kde by to pro nás bylo nebezpečné. Jasné? Ano. Henry je dobrák. Má mě rád. A co pak se mnou nejsi vždycky v bezpečí? To jsem. Máš mě taky rád. Tak můžeme? Hned je to lepší. Páni, to byl ale skvělý nápad, Henry. Vyletět nad mraky. Ano, nad mraky totiž nikdy neprší. Já věděla, že to byl bezva nápad letět sem. Teď se musíme řídit mým vnitřním kompasem, protože nevidíme na zem. Vipo, co to teď Henry dělá? Čápy mají vnitřní navigační systém, díky kterému vědí, jak se dostat do teplých krajin, když migrují. Myslím, že ho Henry právě poslouchá. Aha, teplé krajiny, to zní dobře. Tak, myslím, že bychom měli letět tady tudy. Za mnou! Henry, ty jsi vážně genius? Tak fajn. Chováme se pod střechou ve vozíku. Kde to jsme? Přece ve Vídni, v Prátru, ve slavném Luna Parku. Odtud je vidět úplně celé město. Je tu tolik vozů a taky koní. Ano, říká se jim drožky. Je to způsob, jak se ve Vídni dostat z jednoho místa na druhé. Vídeň má bohatou historii a je také známá svým valčíkem. A co je valčík? Valčík? To je hudba na tři takty místo na čtyři. Tak. Ta dva tři, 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 ta dva tři. Mňau, Vipo, ten baťůžik je od deště celý mokrý. Pust mě ven. Hned mě vraťte zpátky do baťůšku. Nejsem mimino, které by nosil čáp. Betty, někdy se chováš, jako bys byla princezna. Jo, jako princezna Alžběta, podívej. A vida, to je skutečný palác? Ano, to je. Poleď, Vipo, ukážu ti to. Tobě taky, princezno, Betty. Skutečný palác. Místečko jako stvořené pro mě. Princezno Alžběto, vaše snídaně, vaše výsosti. O, děkuju, můj věrný sluho. Není zač, princezno.
Máš oběd, princezno Alžběto. Ale sluho Henry, oběd mám princezně dnes podávat já. Ne, sluho Vipo. Obsloužit ji mám dnes já. Ne, já. Ne, já. Sluhové moji, dost. Mám takový hlad, že sním oba obědy. To, děkuji, má krásná princezno. Jsi tak moudrá, princezno Alžběto. Nami, ten sýr byl tak dobrý. Betty, o jakém sýru to teď mluvíš? No, asi se mi něco zdálo. Honem, za chvilku budeme v paláci. Tohle je palác Schönbrunn. Tady kdysi žila princezna Alžběta. A nestala se z ní pak císařovna? No přesně tak. Stala se císařovnou Alžbětou Rakouskou. Korunována byla v roce 1854. Byla to krásná koruna. Ano, byly na ní ty krásné červené kameny. A uprostřed se vyjímal zářivý zelený safír. Jak to můžeš vědět, Betty? Zase se ti něco zdálo? Vypadá stejně jako ta koruna, co tamhle ten pán dává do pytle, nebo ne? Až tu korunu prodám, získám velký balík. Teď už mě nikdo nezastaví. Ach ne, no to je zloděj. Ukradl korunu císařovny Alžběty. Zloděj, zloděj! Zastavte ho, zastavte ho! Tak jo, jenom se potřebuju dostat rychle k mému autu a pak bude koruna jen má. Pomůžem, jde se. Musíme císařskou korunu zachránit. Mám malý nápad. Ten kůň je jistě stejně rychlý jako auto. Jen musíme zjistit, kam má namířeno. Henry, rychle! Leď nad tím autem, abych viděl, kam jede. Dobře! Já ho zkusím dohonit touhle drožkou. Hej! Ten pes ukradl moji drožku! Ahoj, pejsku! Díky, že mě necháš tak pěkně proběhnout. Už jsem nedoufal, že se toho ještě někdy dočkám. Já jsem Paša. Kam jedeme? Vipo! Otočil to teď doprava! Já jsem Vipo. Pašo, doprava. Honíme zloděje, který ukradl v Schönbrunnu korunu císařovny Alžběty. Tak zloděj? Žádný strach. Chytíme ho. Henry, kam zatočil teď? Na příští odbočce zase doprava. Díky, Henry. Přidej, Pašo. Henry, rychle! Vozík s ovocem! Pašo, otočil to a jede zase pryč. Musíme vymyslet, jak ho zastavíme. Měl bych jeden nápad. Drž se pevně! Ah!
stoupá drožka. Teď abych prchal pěšky. Mám to. Dobrá práce, Pašo. Tamhle je! Onem! Nestačím s dechem. Tak, ani hnout. Páni, tomu říkám chytrá operace. Vipo, dneska si král Vídně ty. A já jsem císařovna Alžběta. A splnil se mi sen. Není to naše koruna, Betty. Musíme ji vrátit právoplatnému majiteli. Mňau, tak jo. Stejně jsem dost krásná i bez té koruny. Díky, létající pejsku. Vážně to byl létající pes? Nebo se mi to jen zdálo? Vipo je zase hrdina. Společnými silami zastaví každého zloděje. Tak auf Wiedersehen, děti, zase někdy příště. Na českém znění spolupracovali Radek Škvor, Martin Sobotka, Lucie Svobodová, Bohdan Tůma, Ludvík Král, Jitka Moučková, Jan Maxián, Šárka Bartesová, Martin Hořejší, Leoš Lanči, Martin Kolár a Zdeněk Mahdal. Pro Minimax české znění vyrobilo CAPO 2008.